Poštoraní už tradičně oslavují příchod jara a hlavně blížící se Velikonoce fašánkem. A ani letos tomu rozhodně nebylo jinak. Fašánčáre, domácí a i prespolní, vítajte na fašánkové průvodě. Letos jsme se teď dohodli, že už po 17. Fašánkový průvod, v podstatě, nebo fašánková zábava, jak chcete, poslední možnost před takovým smutným obdobím půstu, keď se nehraje, nejí, keď je napadá, co se všechno ještě nedělá, ale to se skoro nedělá celý rok, nebudem to tady zmiňovat. V každém případě dneska je poslední šance na mastící v hubě, na pizza a poveselit se. Ale ne, že to bude jenom tak. Všechny hry mají svoje pravidla, aj fašánk. Na to dohlédne obecní policajt Miša Palička a vysvětlí vám, o co jde. Mišo, bubnuj! Desítky masek, ať už těch současných, ale hlavně těch tradičních, se nejprve sešly před poštorenským kostelem. A tak příchozí, kteří chodí každoročně, nebo i ti, kteří se přišli podívat poprvé, mohli spatřit medvěda, smrtku, koně, žida a hlavně spoustu zvířat a poslů jara. Nejprve se průvod vydal na tamní faru, kde se jedlo i popíjelo, ale hlavně zpívalo. Bych potřeboval, jestli by si táto veselá chasa u vás mohla povolit. Pak už následovala obchůzka po domech v místní části Poštorná, aby si lidé připomněli tento svátek jara a také to, že se už musí do Velikonoc postit. Ale do té doby se ještě může hodovat. To vše však skončilo v noci v kulturním domě, kde všichni účastníci za velkého pláče pochovali basu a začal půst. A je trochu na těch penězách a samozřejmě na zdraví. Děkuju. A za ten pěkný výš hospodáru tato kasa potřebuje povolit. Děkuju. Jasně, tak pojďte dál a vente si vente mi. Jo, tak tě pustím teda. Ne, napadni to. Je to vydesinfikované. A tak máš ještě to. Jenom na Podpustí, aby to bylo.